Tak tady máme doplnění klimatizace koupený na Allegru. Tak uvidíme, jestli to zabere. Tak plnící otvory jeden, druhý. To je nízkotlaký, to je vysokotlaký. To jsou na vysokotlaký, a to je potřeba redukce. A to je nízkotlaký. Protože jsem kupoval na nízkotlak, tak by to mělo pasovat na nízkotlak. Takže tady to pasuje, tady je to velký, takže na to nepasuje. Takže přijde to sem. No a tady je možný koupit redukční ventil, který pasuje na ten vysokotlak. Porovnání průměrů je tam určitý rozdíl a tady tento už pasuje na vysokotlak. Přijde sem a tím se to naplní taky přes vysokotlak. No, dodávají i v peku, kde jedno jenom plnič R12 a druhý je plnič R12 olej s olejem na čištění a utěsnění a namazání. Indikátor indikuje takhle. Ty první, co je, tak musíme povolit úplně ten výtlačný hrot zpátky. Je povolený a zašroubit na povede zašroubit. První dáme to s tím olejem, aby se to promazalo. Takto, tady hlídáme. Teď když to připojíme, tak by nám to mělo ukázat, že máme naplněnou. No, normál. Zapneme zapalování.
Po nějaké chvíli zjistíme, jak jsme na tom, povolíme ten hrot a vidíme, že jsme na kraji. Takže klimatizace už zapnula, ale ještě není v optimálním tlaku. Takže ještě přidáme. Možná na to vyjde ta jedna nádržka. Zjistíme, jak jsme na tom, povolíme a teď jsme optimálně. Teď zkusíme dát ten mazací plyn. Je skoro prázdná. Musíme přidávat s citem, jinak to vyskočí až do červeného políčka. Když povotáčíme o milimetry, tak se to dá udržet té zelené hodnoty. Zjistíme, jak jsme na tom. A už je to lepší, ale ještě to bude chtít aspoň do 40. Klimatizace už zapnula, ale teď potřebujeme se dostat aspoň na prostřední zelený tlak.
ke 40. Možná by bylo lepší k 50, aby tam byla trochu rezerva na to, kdyby tam byl nějaký únik. Ale necháme 40. Plechovka už je skoro prázdná, je lehká, takže možná, že to vyjde na plný 2 plechovky. Dáme. Jak jsme na tom? No ještě. No, plechovka je prázdná, tak tady to bylo míň teda. Už to nestíhá doplnit. No, tak už to necháme. To je úplně prázdná, když necháme vyprázdnit úplně, je úplně utažená. Trochu doplňuje, ale není to tak hrozné. Jo, tak máme, je tam těch 40, to mohlo stačit. Povoleno, vytáhneme a